más dům. Tak ti teda dík, děvče, dobrý den, milá, dobrou noc, sednu na Vltavě na parník. Today is quite an important historic day. It's the 9th of November. And so today, 24 years ago, the Berlin Wall fell. Europeana 1989 is here in Prague to launch our collection days, where we ask people to bring in their photographs, their letters, posters, diaries to do with the Velvet Revolution. Projekt Europeana 1989 má pro Národní muzeum obrovský význam, protože mu umožňuje mluvit s lidmi o dějinách, mluvit s nimi o tom, jak prožívali události 80. let a revoluční události roku 1989. Jsme nesmírně rádi za to, že můžeme společně s lidmi vytvářet společnou sbírku. Europeana is Europe's digital library, museum and archive. And normally we're bringing the great books, the great paintings and films of Europe online at Europeana. But what we're doing with this project, Europeana 1989, is actually capturing people's own stories of how they made history and participated in the Velvet Revolution here in Prague. Já si myslím, že projekt Europeana 1989 je projektem, který je velmi jedinečný, protože vlastně přichází a požaduje nebo chce, aby vlastně byly zmapovány naše novodobé dějiny. In 1989 we made history, we, the people of Central and Eastern Europe. And it is now, Europeana 1989 is a very, very good chance to bring our memories from this time, from the different countries of Central and Eastern Europe together. And the Czech Republic is part of this project.